Čaues, ahoj, já vás vítám u dalšího videa, respektive u pokračování předchozího videa. Pokud jste ho neviděli, tak tady na něj máte odkaz, klikněte si takhle vpravo nahoru na tu kartičku, jinak je na něj odkaz i v popisku tohohle videa. Já doufám, že jste se na to těšili tak jako já, děkuji, že jste opět tady a můžeme se na to vrhnout. Minulý video, jak už jste poznali, byl unboxing a skončili jsme tím, že jsme si vytáhli úplně nové figurky, který teď zařazuju do své sbírky. Vy víte, že většinou sbírám Harryho Pottera, že jsem nějakou chvíli tamhle sbíral i Marvel figurky, ne popky teda, ale teď mě nějakým způsobem zlákaly tyhle. Tady je máte znovu obě dvě v detailu. Barneyho Gumbla i Sheriffa Wiggama. A myslím si, že u řady z vás se setkám s pochopením, proč jsem si tyhle figurky koupil. Tady se můžeme podívat, myslím, že jo, je to ta samá série, čili se podíváme jenom na jednu z nich. Jaký figurky jsou ještě třeba jakoby ze Simpsonů? Tady už vidíme jak Sheriffa Gumbla, Sheriffa Wiggama a Barneyho Gumbla, tak chtěl jsem to trošku zrychlit. Tak vidíme i Gangstra Barta, vidíme Duffmana, Itchyho Scratchyho, Homera jako fanouška USA a velkou figurku takového toho, je to takový ten velký koblíškový chlap prostě. Dvě nebo jednu z nich mám jednu. Mám ještě tady. Jsou tady dvě krabice, na tuhle se vrhneme až za malou chvíli. Tady máme rozdělanou krabici z EMP a v ní zbývají ještě dvě popky ze série Simpsonů. Já začnu tou, kterou jsem vám naznačil, že jste už vlastně viděli na té, jakože z té série. Je to číslo 902, tak než ji rozbalím, tak si možná stihnete vygooglit, co to je. A kdo to nestih, tak pro něj mám odpověď. Je to Duffman. Jo, Duffman je... Není jako konkrétní člověk. Duffman je charakter. Hlavní maskot pivovaru Duff a vypadá skvěle. Ta figurka vypadá skvěle, vidíte v detailu. Překvapuje mě, jak jsou... To, že jsou potrovský propracovaný, to už víme. Ale ty simpsonovský jsou propracovaný taky a je to úplně neskutečný, jo. Od té čepice, brailí, až po ten pásek s těma plechovkama je naprosto skvělej. Takže Duffman je třetí do mý sbírky simpsonovských popek. Tady je ještě čtvrtá. A v tamtý krabici jsou další čtyři. Začal jsem sbírat Simpsony a začal jsem ve velkým, teda musím říct. Začal jsem opravdu ve velkým a dokonce už mám v balení i jednu exkluzivku. A to je přesně ta, která je poslední z EMP. Tahle exkluzivka je číselně úplně mimo. Ta má číslo 833. Ale vzhledově vůbec mimo není. Je to Ned Flanders. Dobře, tak toho jsem čekal možná o něco lepšího. V porovnání s třeba ať už se Sheriffem, jo, nebo s Barneym. Není úplně až tak jako hezký, ale co, je to exkluzivka a stále jenom 400, jo, okolo 400. Takže za exkluzivku je to výborná cena. Třeba u Harryho Pottera se s takovouhle cenou jako u exkluzivky úplně nesetkáte. Takže super, dokonce to má i EMP známku a známku Special Edition. Nebo samolepku. Tady ho máte v detailu. Já zatím, než si ho prohlídnete, tak dojedu zbytek krabice v tom EMP. Jo, tady mám fakturu, no tak to se může samozřejmě vyhodit, protože teď už vím, že jsem s popkama spokojený. Pak klasicky, oni vždycky přidávají samolepku a slevu 166 Kč na další nákup. Ta se třeba bude hodit. Teď už ale, bez dalších řečí a keců, pojďme na další balík. Už poslední. A už teď to vypadá víc než dobře. Pojďme se na to vrhnout. Jo, oni jsou všechny v jednom, ty vole, všechny v jednom. Pojďme začít tím, čím jsme před chvilkou skončili. Tedy Nedem Flandersem. Tady je jako ďábel. Ned Flanders ze speciálního čarodějnického dílu. Každopádně i tady má ty brejle prostě úplně jako speciálního. Ty brejle mě teda překvapujou. U obou Flandersů. Ale zase furt musíme brát ohled na to, že je to animovaná, kreslená postavička.
Takže ve finále jako jo, je to vlastně dobře. Nevypadá třeba až tak úplně dobře, jak jsem čekal. Jo, víme, že ten náhrdelník není, nebo řetízek, jo, on to není řetízek, já jsem myslel, že je to řetízek, který jako by měl být dokončený, ale on to není řetízek. To poznáme tady na krabičce, tam je to spíš jako pochopitelný, to je jakoby řetěz, co drží jako ten plášť, rozumíte, neumím se teď vyjádřit. Má kozí nohy a super vidle, takže Ned Flanders jako ďábel. Devil Flanders. Pojďme dál. U speciálních čarodějnických dílů ještě zůstaneme, protože další z téhle kolekce s číslem 1028, tohle je 29, je Marge Simpsonová jako witch, neboli čarodějnice. A ta vypadá dobře. Je super, že je to první popka ze Simpsonů, kterou tady mám, a není žlutá. Je zelená. Vypadá fakt dobře. Dokonce, což teď uvidíte, má i podstavec, takže ji máme na podstavci, můžeme si ji vystavit vlastně i takhle, jakoby letící čarodějku, můžete ji mít třeba na stole nebo tak. Já ovšem si je vystavím v krabičce. Kde? To ještě nevím. Ale někde vystavený budou. A určitě je v nějakým z dalších videí, jen tak třeba mimochodem na nějaký poličce uvidíte. Vidíme teda, že nemá až tak úplně jako dlouhý vlasy, což je škoda, ale na druhou stranu to chápu, protože by ta krabička musela být tak aspoň takováhle, aby to splnilo požadavky Margina účesu. Pojďme dál. Předposlední popka, ale poslední čarodějnická, je Sasha Krusty. Jako upír. Vampire Krusty. Úplně super. Ten je skvělej. Toho jsem očekával, že bude skvělej. A je skvělej. Už ho vidíte v detailu. Já musím říct, že je opravdu hezky propracovaný. Moc se mi líbí, jak má udělaný třeba vlasy, no, nebo ten postoj. I ten plášť vypadá hrozně dobře a ty velký boty. No, je to prostě Sasha Krusty. A i kdyby nevycházel jako normální Sasha Krusty, tak mně asi stačí i tenhle. No. Je prostě úplně jako moc hezký. Je moc hezký. Poslední dnešní popka. Tyjo, to bylo peněz. Takže takovouhle daň si vyžádá karanténa, dámy a pánové. Radioaktivní muž, jo, Radioactive Man, ovšem v Simpsonech ho známe jako radioaktivního Huga. Takže Hugo v mý sbírce a ten má číslo 496, no to mi ho vyndej. To je číslování. No ale radioaktivní Hugo s číslem 496, ten se bude úplně vyjímat. Nevadí, jak už jsem říkal, já u nich číslování rozhodně řešit nebudu. Budu řešit to, jak vypadají. A na to se teď podívejte. Radioaktivní muž, budeme říkat, protože tak by se správně měl jmenovat, je moc hezky vykreslený, i když teda u nosu má takovou malinkou šmouhu, tam ta barva trošičku jakoby ujela, ale to nevadí, je to úplně drobný detail a za popku, která stála 290 korun, je to prostě úplně sranda. Takže tohle je nová série, kterou jsem začal sbírat. Myslím, že na dlouhou dobu zase s tímhletím končím, jo. Ale to nevadí, dalších videí se určitě dočkáte tak či tak. Ale to jenom v případě, že dáte odběr. Možná byste mohli, pokud si můžu dovolit jenom tak jako zaškemrat, doporučit tenhle kanál svým kamarádům, svým známým, tím pádem by se tady zvýšily odběry, tím pádem já bych měl motivaci točit dál a dál a další videa a o čem bude to příští, to už za malou chvilku uvidíte. Tohle je moje Funko Pop Potrovská polička, do které teď musím nějak zařadit hulky, ale hlavně tuhle popku, jo. No a protože já je mám rovnaný podle čísel. Exkluzivky jsou takhle vždycky vepředu, aby byly vidět, jo? Což je jasný. Ale, ty vole, tady jsou od čísla třeba Snape 5, 6, 8, jo. A takhle to jde. No a protože tenhle ten Ron je číslo 2, tak logicky patří sem na to první místo. Což znamená, že každá ta popka se posune o jedno místo, což znamená, že celou tu poličku musím do prdele vyndat. Ale když už to teda budu dělat, tak si o tom natočíme video. A já vám o těch popkách něco málo řeknu, všechny vám je ukážu, nebo aspoň většinu.
Takže těším se u dalšího videa. Mějte se pěkně.